Co to máte hezkýho, pánové? Dobrý den, máme živé vysílání. A víte, že tohle je trestný čin, co děláte? Já natáčím svoji hlavu. Ne, co máte na sobě? To je trestný čin. Ano. Ale já jsem... Mějte sobě tričko s nápisem policie. Odznaky jsou trestný čin. Ano. Já nemám odznaky. Ale máte triko policie. A vás to štve hodně takhle? Nebo máte jedno? Ne, já vás upozorňuji. Tak to je dobře. Ale nechci si chlapi natáčet třeba hlavní nádraží, jo? To je jedno. Já jenom kdyby náhodou z toho politika policajství, tak opravdu. Já jim to ještě tak vysvětlím. Je to trestný čin, opravdu, jo? To tričko, prej. Kurva, jako to... Je to OK. Že určitě může. Kejkou nateklej, červený. Přestupek, ale píču. Že nosím to tričko už 2 roky, může a nikde nic.